Tak jmenuji se Václav Příš, jsem druhým obdobím v zastupitelstvu ve své rodné obci nebo městě Krásno. Když jsme vstoupili do té komunální politiky v Krásně, tak to bylo v situaci, která byla hodně nepříjemná. A vlastně za ty 4 roky se, myslím si, že podařilo hodně. Právě ve spolupráci s nadací VIA, tak jsme měli realizovat teď komunitní projekt obnovu parku, do které se zapojila poměrně velká část té komunity a vlastně se ukázalo, že je možné nějakým způsobem spolupracovat spolu a realizovat něco společného a nějak jako překonat ty rozdíly, které nebo tu nevraživost, která tam prostě předtím byla a dělat něco pozitivního. Lidé se mají o čem bavit. Baví se o tom, že se tam něco dělalo v tom parku, že tam lidé byli, ale hlavně se nám podařilo dát lidi dohromady a ukázat i zbytku obce, který jsem třeba nezapojil, že se něco jako podařilo udělat, že se tam můžou jít podívat a že případně v té další fázi se můžou zapojit. A plus, co je ještě potřeba říct, je, že vlastně i ti lidé z Krásna si vyzkoušeli podobný projekt, jeho realizaci v nějaké struktuře a že třeba můžou zkusit u jiného projektu, že se nemusíme zastavit jenom tady u toho, že nemusíme spoléhat nutně na nějakou podporu zvenčí, ale že můžeme prostě vzít nějaké peníze z rozpočtu a zrealizovat něco podobného.